Takže ahoj, dneska je to video, dneska je to tutoriál modro-růžová fantazie se to jmenuje a bude to vypadat a budete potřebovat hodně stínu. Modrý stín od Essence, tělové stíny od Clarice, stíny od Astry, stíny od Chupa Chups, hodně pigmentovaný a trio stíny od Kronu. Tak a já myslím, že může mít tato. No. A jako první si naneseme tady od Kronu bílou barvu. Si naneseme prostě. Když tak to v tom je zrcátko. To se dívám do zrcátka. No. No, takže jedno. Jo, nedějte se, že to dělám prstem, protože si šetřím fakt štětečky. Jejich moc už nemám a mám strašně moc těch stínů potřeba. No, takže strašný. Takže bílá. Dál použijeme od Clarice tělový stíny. Hrozně mám ráda. Je to jako zrcátka toho Kronu. To totiž krásně drží tam, kde to potřebujete. Takhle. No. Prostě potřebuji mít zrcátko jako každý. No. A nejdřív použijeme tu první barvu, která tam je. Já jako ta tělová tam nehraje hlavní roli, jo. To by tam ani nemusela být, ale samozřejmě jsem ji tam dal. No, nevím ani proč. Tak použijeme tu středu. A tím použijeme fakt málo. Tak. Dál použijeme hodně pigmentovaný stíny od Chupa Chups a na ty už teda použijem. Nejdřív ty růžový, takhle. Zarůžovělý, no takhle zarůžovělý. Tak. A trošku zlinký modrý. Si můžeme dát, ale jenom trošku. Protože máme spoustu jiných modrých, kteří tam hrajou lepší roli. Takže spíš jenom tak nakonec. Trochu tý modrý by se hodilo, no. By to trochu rozjasnilo. No, takže tak. No, hrozně kouším to. Mám takový zlozvyk. No a můžeme jít na stíny od Astry. Předposlední, konečně. A ty budu dělat takovým štětečkem. Modrým, hezkým. A jako první použiju tu sítě růžovou. Tu tady použiju jako jedinou od toho, protože já od toho moc nepoužívám. Takže to úplně sytý, vidíte to, dvakrát předu. Takový prostě úžasný. No, protože nám ta růžová a modrá tam hrajou hlavní roli určitě. Takže určitě vyzkoušet. Je to hrozně dobrý. Prodávají to všude. Takže ty nám tady
jo, tu hlavní roli, takže takhle, no. Jo, když tak má sestra tady zase ještě se nevrátila. No jako se stavuje v cukrárně, když jde venčit a tak, takže ona přijde až za dlouho. No a máme nanesenou růžovou, i když to na té kameře vůbec nevypadá. To je jedno. Tak, takže růžová. Já ještě pak přidám různé fotky s tím líčením a dám je do infoboxu. Jo, dám je tíska. No a dáme do infoboxu teda. A poslední stíny, jak to takhle schovám. No. Používám například ten krásný ještě, který používám výhradně jenom to. Takže tak. A jsou to teda od Essence takovýhle. By trochu mohla být vidět. Nevím, možná až budu. Tak to teda zjasním, já nevím fakt. Tak, asi takhle. Protože fakt ta modrá je hodně nevýrazná. A to tam my potřebujeme. Takže jedno. Jo, v tomhle tutoriálu nebudu vůbec používat řasenku, když tak, kdyby někdo měl dotazy, takže jako nebudu moc, protože řasenku prostě tam nechci. No. A teda takhle to vypadá. Ono to vůbec není vidět, co? No, zkusím tak zapnout ještě světlo. Zkusím zapnout. Možná to bude lepší, možná ne. Takže, jo, už je to vidět krásně. No, moc ne. Jo, takže je to fakt moc pěkný líčení. Dojděte s tím někam. A teda ahoj. A teda jmenuje se to tutoriál modro-růžová fantazie a teda do infoboxu dám fotky k tomu. Takže ahoj.